Vítám pana Matěje Holana. Děkuji mu, že si na nás udělal ve svém nabitém programu čas. A pana Holana možná znáte, je to místopředseda hnutí Žid Brno a pardon, já se tady musím všechno přečíst a zastupitel města Brna a třetí náměstek primátora pro kulturu. A teď jsem zapomněla ty další věci, také zastupitel městské části Brno Střed, radní městské části a je členem Žít Brno, o kterých jsme tady na bloku už taky kdysi slyšeli v souvislosti s politickou satirou. Dnes bude pan Holan mluvit o kultuře v městě Brně a já mu už předám slovo. Dobré odpoledne, já myslím, že to vůbec nevadí, že si nepamatujete, jaké máme další oblasti. Já si to často nepamatuju taky, protože se hlavně věnuju kultuře, o které bych rád mluvil. Já jsem rád, že na tomto místě můžu vystupovat, protože jsem tady zažil hodně přednášek, z nich si nepamatuju ani jednu, takže předpokládám, že pro vás ta moje přednáška bude tak obdobná, že si taky za chvíli ani nebudete pamatovat. Já bych se rád dneska věnoval věci, která vás může, myslím, zajímat, a co se týče kulturní politiky města Brna, obecně o tom, jak se kulturní politika dá nastavovat, jak k tomu nyní přistupujeme, o tom, co je potřeba ze strany státu a kraje k tomu, aby kulturní politika v Brně, a nejenom v Brně, ale ve všech městech fungovala. A potom bych rád zmínil některé příklady konkrétních infrastrukturních věcí nebo konkrétních věcí, které bychom v Brně rádi realizovali. Budu rád, když se průběžně třeba po těch jednotlivých částech budete hlásit a ptát, případně na konci potom v rámci diskuze na cokoliv, ať se to bude týkat dnešního předmětu nebo cokoliv z té brněnské politiky, co byste na mě měli dotazy, co tam řešíme a proč to děláme tak špatně, jak to děláme. Jako Žít Brno jsme se rozhodli téma kultury v předvolební kampani výrazně akcentovat. Bylo to jednak nebo primárně z důvodu, že mnoho lidí z naší kandidátky a z okruhu našich známých kamarádů to téma hodně trápilo a pokládali jsme to v Brně za hodně neřešené. Druhý pragmatický důvod byl ten, že jsme tak nějak tušili, že to téma si nikdo jiný nevezme, protože kultuře se vždycky snaží politické strany vyhýbat a potom někdo zbyde na ten kulturní post, na koho zbyde ten černý Petr v rámci vyjednávání v koalici. Tak to bývá i na té vládní úrovni, že ten post vždycky dělá někdo většinou naprosto špatně, v lepším případě nedělá nic, ale za strašně dlouhou dobu vlastně tam nebyl ministr, který by něco v té kultuře skutečně chtěl dokázat. Ale to se týče prostě běžně i kulturních náměstků po městech, protože primárně se zabývat investicemi, dopravou, bydlením a dalšími takovými věcmi, a ta kultura je vždycky brána za popelku, která vlastně jenom je transferem peněz pro jakési umělce, který s tím dělají jakési volnočasové využití a nikdo pořádně neví proč. Myslím, že i díky tomu výběru tématu se nám v těch volbách povedlo uspět a my jsme měli strategii před volbami si právě říct o ten post, kromě té kultury, abych teda přiznal, je tam ještě sociální a zdravotní oblast a to gro té politiky Žít Brno v podstatě v té oblasti kulturní a sociální leží, takže my jsme tento nechtěný post aktivně chtěli, tím bylo i jednodušší potom to vyjednávání o koalici, protože přirozeně o tuto gesci neměl nikdo vůbec žádný zájem, takže tohle nebylo žádný problém vyjednat. Před volbami 2014 panovalo v kulturní obci hodně napětí. Zhruba před 4-5 lety, nevím přesně, vzniklo sdružení Brno kulturní, které
chtělo tehdejší koalici ODS a ČSSD dokopat k tomu, aby dělalo vůbec něco. Vzniklo to na základě toho, že zhruba v tom roku 2011-10, nepamatuji si přesně, byla vytvořena jakási strategie kultury brněnská, která vznikala tak, že nějaká firma vyhrála zakázku a potom měla v enormně krátkém čase udělat nějakou kulturní strategii. Ta firma proto neměla kvalifikaci, bylo to prostě běžné zadávací řízení, nezabývala se někdy předtím kulturou a něco spatlala, nebylo to projednáno s veřejností. Nezřizovaná kultura, abych vysvětlil jenom pojem, my se pohybujeme vždycky, jako na úrovni města se člověk pohybuje v tom, že buď to se baví o zřizované kultuře, tedy příspěvkovkách města, jako je knihovna Jiřího Mahena, hvězdárna a divadla, nebo je ta všechna ostatní, která je nezřizovaná. Neznamená to, nemá to žádný přívlastek pejorativní, žádné z těch slov, jenom z něj tak podivně prostě něco znamená, že to něco zřizuje a je tady zaměstnavatelem a vlastní ty organizace a všechny ty ostatní, včetně třeba státních příspěvkových organizací, jsou pro město nezřizovaná scéna a ta tam nebyla reflektovaná. My jsme se dostali jako Žít Brno tehdy k nějakým zápisům z jednání nějakých pracovních komisí nebo poradních orgánů předchozí paní náměstkyně, kde se skutečně o té nezřizované kultuře vyjadřovali velmi pejorativně a vznikal jakýsi plán, ne jak to zlikvidovat, ale jak to nějak zadupat, aby to neotravovalo ta kultura, protože ta často, umělci se často bouří a něco chtějí a politikům se to nelíbí, protože to musí řešit. A tehdy jsme udělali to, že jsme vzali ten zápis a zinscenovali jsme ho formou nějakého čteného divadla u stolu. Myslím, že jsme to hráli tady ve Falku a ještě na nějakých místech napsali jsme to konečné řešení brněnské kulturní otázky. Režíroval to Jirka Honzírek a v kontextu tady tohoto vzniklo to sdružení Brno kulturní, které si dalo cíl prosadit aspoň nějakou grantovou politiku. V minulosti se peníze rozdělovaly nějakým dotačním řízením na tu nezřizovanou kulturu, ale nebyly tam nastavena žádná kritéria, nehodnotili to odborníci, nějak to odbor kultury přechroustal a někomu nějak podle žádného klíče rozdělili peníze, což je velmi nesprávné, aby veřejná správa přistupovala k rozdělování peněz tímto způsobem a Brno kulturní, do kterého vstoupilo třeba 10 aktivních lidí z kultury, je tam například i Simona Škarabelová z ekonomicko-správní fakulty, která se věnuje kulturnímu managementu. A oni si vytkli za cíl s tou minulou koalicí toto vyjednat, což se jim podařilo, ale byla to jediná věc, co se vlastně v tom minulém volebním období podařilo, a to nikoli díky politické reprezentaci, ale díky trvalému tlaku. Potom Brno kulturní před volbami to taky chtělo nastavit jako jednu z důležitých priorit kulturu a donutilo po vzoru rekonstrukce státu skoro všechny lídry politických stran, aby se jim podepsali pod nějaké kulturní desatero. My jsme se tam podepsali taky a vzali jsme to vážně, protože se to navíc zhodovalo s tím naším volebním programem. Poté, co jsem pak nastoupil do úřadu, tak jsme zjistili, že ta situace kolem kultury je skutečně velmi špatná v tom, že kromě tady tohodle papíru na tom odboru kultury není nic, čím by se dalo řídit, podle čeho by se nastavovala kulturní politika města. Naštěstí jiný odbor magistrátu, kancelář strategie města, respektive JIC, Jihomoravské inovační centrum, což je organizace založená Jihomoravským krajem, vypracovala v rámci studie na kreativní centrum, k čemuž se dostanu, vypracovala mapování kulturních a kreativních průmyslů, kde aspoň nějak ty potřeby jednotlivých sektorů kultury a kreativních průmyslů byly reflektovány, což jsem zjistil vlastně až po nástupu do funkce, takže co si tam bylo, ale pořád to nebyl žádný
dokument, podle kterého by se dalo skutečně dlouhodobě plánovat, říkat, jaké jsou priority města, proč financuje to, co financuje, proč má tolik divadel, proč radši neakcentuje knihovny, výtvarné umění, v čem je skutečně to město dobré, jaký má nějaký dlouhodobý plán rozvoje. A když tady toto není, tak se ta politika vykonává velmi špatně a člověk jedná podle toho, jak se zrovna vyspí a co ho tak napadne, tak to začne procesovat, ale nemá to v podstatě žádný, je to nahodilé, nemá to žádnou koncepci. Uvědomuji si, že jsou to docela jako úřední řeči, že zatím asi není na první pohled vidět potom ta živá kultura v ulicích nebo v divadlech, ale pokud to město nebo jakákoliv oblast vlastně politiky má fungovat, tak je potřeba, abyste si vždycky dokázali odpověď na otázku, proč to děláte, co je toho účelem, komu tím prospějete, co se z toho, co, jak to prospěje Brnu, to, co děláte, a toto všechno je potřeba mít nějak sladěno. Já jsem po volbách přemýšlel, jestli mám pokračovat v systému řízení nějakého poradního orgánu o 7-10 lidech. Vyhodnotil jsem to jako nesmyslné, protože ta kultura je natolik široká, že neexistuje žádný klíček vybrat nějakých 7 osvícených brňáků, aby mě radilo. Vždycky to spíš navíc takové poradní orgány vypadají tak, že tam člověk namenuje lidi, kteří budou souhlasit s tím, co dělá, a bude se tím jenom krýt, a to jsem nechtěl udělat. A po debatách s režisérem Břeťou Rychlíkem a všeumělem Petrem Minaříkem jsem zjistil, že začátkem 90. let fungovalo v Brně cosi jako brněnský kulturní parlament. Tehdy to vzniklo v počátku 90. let jako nějaká občanská opozice vůči tehdejší politice, či spíš absence politiky města, a fungovalo to jaksi samosprávně, kdy se to nějakou dobu scházelo a pokoušelo se to definovat, brněnskou kulturu, co má znamenat, co se má dělat. A to mně přišlo jako daleko lepší model, udělat tady něco opravdu otevřeného, kde by byla široká platforma pro diskuzi, kde by město mohlo poslouchat každého z kulturní sféry, z jejich požadavky, a dokázalo to nějak reflektovat. Toto poprvé proběhlo v červnu minulého roku v zastupitelském sálu města Brna. Nebylo to úplně povedené, protože moje představa byla taková, že jednotliví lidé z kulturní sféry budou mít zájem tam něco představovat jako na volném plénu bez přesně stanoveného programu. To se ukázalo jako špatně, že ta diskuze musí být daleko více řízená. Taky se ukázalo, že prostě odbor kultury potřebuje personálně posílit i lidsky v tom, aby tam byl někdo, kdo je takovéto komunikace schopen. Zase to může znít jako nějaká byrokratická věc, že je potřeba navyšovat místa na magistrátu a bobtnat, ale v určitých oblastech je to skutečně potřeba, pokud chcete něco rozvíjet. Odbor kultury do mýho příchodu fungoval jako orgán kontroly a správních řízení na kontrolu vyúčtování dotací nezisků a dotací těch příspěvků příspěvkových organizacích, ale vlastně nebylo to žádný koncepční útvar, nedalo se toho zeptat, co jsou ty priority v oblasti kultury, a nebyl tam nikdo určený na komunikaci právě s tou nezřizovanou scénou, který by to nějak dokázal chápat v kontextu, takže jsme udělali výběrové řízení otevřené, které vyhrál člověk Viktor Piorecký, který měl velké zkušenosti s nastavováním politik v oblasti sociálního začleňování a dalších na úrovni vlády, nebo myslím, že i Evropské komise, kterého jsme si tady vzali na to, ať rozjede proces vzniku skutečné kulturní politiky. To se teď před týdnem doopravdy rozjelo. Respektive před měsícem proběhl druhý už dobře dělaný kulturní parlament v prostorách Mozartova sálu v Redutě, kde přišlo asi 140 lidí, kteří u 14 stolů diskutovali během hodiny jako rychle nahození, jak by si představovali
kulturní Brno v roce 2025. U každého stolu seděli lidi z různých oblastí kultury, aby to nebylo monotematické od těch jednotlivých stolů, takže tam vedle sebe seděl designer, divadelní knihovník a docela zajímavě se to doplňovalo. Vypadalo, že lidé tím byli hodně potěšeni, že takováto debata existuje, že je někdo poslouchá, že můžou říkat ty svoje názory. Toto se zpracovalo, protože tam zasnělo nějakých asi 800 výroků, ze kterých se vystřídilo teďka 80 a v rámci teďka 14 pracovních skupin rozdělených podle jednotlivých oborů toho kulturního a kreativního světa. Během teďka 3 týdnů asi diskutujeme se všema, probíráme detailně to z jejich úhlu pohledu, budou potom nadcházet další etapy tady to formulace tak, aby zhruba za rok a půl, doufám, možná o trochu díl, mohl pak být vyroben skutečně kvalitní strategický dokument, podle kterého se město Brno bude schopno řídit minimálně 10 let v nějakém krátkodobém výhledu, nebo klidně i déle v nějakém dalekosáhlém, když tam půjde o třeba velké peníze někam. Za tohle jsem velmi rád a tohle doufám, že bude jedna z hlavních věcí, co po této koalici zbyde. A to nejen v oblasti kultury, protože pokud bychom ji řešili jenom samotnou, tak to zase nedává smysl, protože kultura jako všechno proniká nějak do všeho, tak ta kultura má velké styky se sociální oblastí, se školstvím, s investory. Například, když chcete, aby tady působili zahraniční investory, aby se město orientovalo tímto směrem, tak musíte stvořit takové prostředí ve městě, aby tady někdo ze zahraničí chtěl žít, aby měl co dělat ve volném čase, aby mohl jít do divadla nebo na operu, měl tam titulkovací zařízení, viděl, o čem se hraje, aby tady nějak mohl trávit svůj život. Ukazuje se to při strategii měst obecně, který se takhle rozhodnou jít, jako jedna z klíčových věcí a se všemi tady těmito subjekty je to potřeba provázat. A ta naše kulturní strategie bude jedna třeba ze 4, co teďka budou aktuálně vznikat, plus bude vznikat aktualizace nebo nově a lépe dělaná celková strategie města, která by měla být dělaná právě moderním způsobem, například nějakou analytikou, formulováním vize, potom konkrétních návrhů až k akčním plánům, které pro jednotlivé roky můžou stanovovat to, co se má dělat. Pokud toto dokážeme udělat, tak si myslím, že se to velmi projeví na tom charakteru města, na tom, jak se tady lidem žije, protože to město bude nějak vědět, co má dělat. Nemůžete každou radu vymýšlet, co by se tak zrovna dělalo. To fakt musí jít podle nějakého plánu, když chcete postavit nějaké divadelní představení, tak musíte vědět, co za čím má přicházet a toto je potřeba udělat vlastně i v tom celém organismu města ve všech těch oblastech. Určitě teďka nezvládneme nachystat všechno, věřím, že ale zvládneme nachystat dobře kulturní politiku. Já jsem v průběhu toho dosavadního času tady několikrát zmínil téma kulturní a kreativní průmysly. Asi by bylo dobré, kdybych to blíže popsal, co to znamená. Do České republiky už naštěstí pomalu proniká ten způsob nazírání na ten kulturní sektor, že to není právě jenom volnočasová aktivita, že to není jenom sypání peněz nějakým řvoucím umělcům, aby se za to udělali divadýlko, ale že v té oblasti kreativy a kultury je obrovský potenciál ekonomický. V Evropě jde o jeden z nejvíce rostoucích průmyslů, protože když člověk umí dělat něco kreativního, tak zároveň může dělat dobrou reklamu nebo dobrý průmyslový design. Má to hodně napojení na moderní biznis, na IT, na počítačové hry a podobně. A my to chceme pokryt celé a chceme umět nějak vyčíslit nebo přiblížit aspoň, co to pro Brno znamená ekonomicky. Abychom věděli, že když budeme investovat do podpory filmového průmyslu, když tady rozjedeme nějakou filmovou kancelář, budeme chtít podporovat filmy, co to tomu městu přinese, jak se mu to může vrátit v turismu, v marketingu, jak se mu to může vrátit tím, že nám nebudou unikat talenti
do Prahy nebo do světa, co se dneska běžně děje. Na to Brno hrozně trpí, že je to univerzitní městem, ale jen málo lidí tady zůstane, protože jdou někam za lepším. Za lepšími penězmi, za lepším pracovním prostředí, můžu tam lépe tvořit a dále profesně růst. A my potřebujeme, aby to Brno na tom bylo lépe, tak potřebujeme tyto lidi, co tady vystudují nebo jsem z nějakého důvodu v jedné ze svých životních etap nějak zakotví, tak aby tady zůstávali, aby to pro ně dávalo, smysl. V rámci strategií těch druhých měst, takzvaně, kteří nemohou spolíhat na to, že jsou hlavními městy, tedy tam každý turista nějak přijede a jsou tam všechny vlády a instituce a automaticky tam ty peníze jsou, tak potom vždycky je to druhé město, co je to druhé potom hlavním, který trpí běžně, není to jenom problém Brna tím komplexem, že právě není to největší a musí zaujmout takovou strategii, aby bylo něčím zajímavé, aby měl nějakou konkurenční výhodu. Ukazuje se více měst v Evropě, že právě zaměření na zahraniční investory v těch nových biznisech a na kulturu spojeně je to docela dobrá volba, která tomu městu může přinést prestiž. Toto tedy potřebujeme kvalitně popsat, uchopit, nastavit finanční toky tak, abychom dávali v té kultuře a kreativních odvětvích peníze tam, kde se nám to nějak vyplatí, podpoříme tím zajímavé aktivity a budeme vědět, proč a co děláme. Tohle je asi ve zkratce k té oblasti samotné kulturní politiky města. V diskuzi to rád rozhodu nebo přiblížím nějak podrobněji. Teďka bych přistoupil k tomu, jak se to má ve vztahu ke kraji či státu. Já jsem tady už zmínil, že za hodně dlouhou dobu tady neexistuje žádný ministr kultury, respektive tady ani i vláda, která by se oblasti kultury skutečně věnovala a měla ambici to nějak posunout. Když si vzpomenete z poslední doby, tak myslím, že v úřednické vládě byl ministr Riedlbauch, který nějak věděl, o co jde, ale to trvalo jenom velmi krátkou dobu, potom tam nastoupil, možná to trochu přehazuju časově, prostě ty hlavní ministři za Nečasovy vlády byli Besser a Hanáková, jeden lepší než druhý. Paní Hanáková si možná pamatujete nejvíc z jejího legendárního projevu v televizi, kdy řekla za minutu asi 100krát slovo procesy a nebyla schopná se dostat někam dál, jenom prostě pořád mluvila o procesech, ta byla naprosto bezradná, ten minister Besser nebyl moc lepší a nedělali v tom vůbec nic. Problémem české kulturní politiky je taky to, že na pozici toho ministra kultury je snad vůbec největší fluktuace, takže a nechodí tam lidi od fochu, co by tomu rozuměli, nechodí tam kulturní manažeři, nechodí tam ani třeba ředitele divadel nebo někdo takový, kdo se v tom nějakou dobu pohybuje, chodí tam ten, na koho to zbyde, někomu to hodí na hlavu, ať tam něco dělá, a než ho stačí ta odborná veřejnost aspoň v něčem vzdělat a informovat, tak ten ministr končí a přichází další a tady tohle kolečko se pořád opakuje, takže není možný tam udělat dlouho vůbec nic. Ministr kultury Herman má minimálně tu výhodu, že tu vládu navenek nepoškozuje, že neříká takové nesmysly. Jeho velká ale nevýhoda je, že tam jenom sedí a moudře mluví a nedělá vůbec nic. A je to problém pro celou kulturu a pro všechny města, hlavně v tom, že se nenapravuje stav z počátku 90. let, kdy se všechna kultura, hlavně v oblasti živého umění, které stojí nejvíc, je zdaleka nejdražší. Živé umění znamená hlavně hudba a scénická umění, tak se převedla na města, ale bez toho, že by se tam převedly ty peníze, které měl stát. Takže všechna města to musela začít financovat ze svého. Město Brno je městem, které dává ze všech měst v České republice
a dost možná i v Evropě, nebo tam bude na špici, dává obrovské množství peněz na kulturu. Zhruba 10% z těch disponibilních prostředků, co je městský rozpočet, tak jde do kultury, což je opravdu hodně, běžně to bývá méně než polovina a stále to nestačí, protože město Brno zdědilo nebo sídlí zde velké kulturní instituce, jako je hlavně Národní divadlo, Městské divadlo, Filharmonie, které sežerou strašně moc peněz a pokud chceme, aby byly na úrovni, tak tam nemůžou být nedůstojné platy, protože běžný stav je třeba takový, že na Zušce v Kyjově si vyděláte víc než ve Filharmonii. Což nemůže logicky fungovat, protože vy nejste schopen v rámci toho svého profesionálního života, když působíte, když řeknu, že třeba Filharmonie, dejme tomu, že je druhé nejlepší hudební tělo, jsou u nás po České Filharmonii, která sídlí v Praze, kdybychom to takhle srovnávali, tak tady nemůžou být zcela podřadné platy, protože ten vrcholový umělec, který by tam měl hrát a ty věci jsou opravdu těžké, musíte na to studovat hodně let, musíte vystudovat jamu a potom jenom ty dobří se dostanou do nějakého takhle kvalitního orchestru a začínáte hůř než prostě učitel v Kyjově, tak ta motivace je velmi malá a vy nemůžete se na to svoje povolání soustředit, protože si jenom kontrolujete hodinky, kdy končí zkouška, proč musíte letět do nějakého jiného orchestru nebo si nějakýma melouchama přivydělávat, někam jít učit a nelze to dělat dobře. Ten problém v Brně je v tomto extrémní a stát v tom selhává úplně v tom, že v rámci těch živých umění podporuje prakticky jenom své zřizované instituce, což je Národní divadlo a Filharmonie a do dalších živých umění, do oblastních divadel a filharmonií a orchestrů nedává žádné smysluplné peníze. Když si vezmeme, jak je na tom z hlediska příspěvku z veřejných rozpočtů Národní divadlo či Filharmonie, tak zhruba 95% tam dává město, nějaké 3-4 kraje, nějaké 1-2 stát. Ale je to úplný pakatel. Když by tam ten stát nedával, tak se vůbec nic nestane. Tak prostě to město tam už o to trošičku klidně dát víc může, prostě neřeší to vůbec nic. Je dlouhodobá snaha se o tom se státem bavit, aby pochopil, že pokud chce, aby celý národ byl nějak kulturní, aby to dobře tady fungovalo, aby kvalitní kultura na skutečně vrcholné úrovni nebyla jenom v Praze, ale i po regionech, tak musí přestat přistupovat k té kultuře výhradně pragocentricky, což se bohužel prostě v téhle oblasti politiky děje. Musí stát udělat to, že zase po vzoru prakticky všech západních států bude do kultury dávat daleko více. Je normální a běžné, že se 1% HDP dává do kultury, či tomu, co nazývám kulturní a kreativní průmysly, u nás jsme pod polovinou. A to je to opět proto, že se to stále u nás v té vrcholné úrovni považuje za nějakou popelku, za něco zbytného, za něco, co není potřeba. Karikuje se to tím, že umělec pracuje nejlíp, když nemá žádné peníze a musí sebe vydat prostě to všechno, co v sobě má. Což bohužel vám řekne hodně politiku, že si to skutečně myslí tady toto. Nebere se to jako biznis, nebere se to jako průmysl, nebere se to jako nějaké strategické odvětví, které vám musí fungovat proto, aby byla kvalita života dobrá, aby inteligence tady zůstávala, aby nějak mohla tvořit. Takže se u nás pohybujeme ve směšných penězích a na všechny orchestry, divadla a sbory v republice dává stát ročně 85 milionů. Brno dává zhruba 800 milionů. A stát na celou republiku dává 85 milionů, takže do těch jednotlivých měst dopadne pakatel v úrovni milionů, který nemůže tomu nijak pomoci. Jako dá se říct, pán Bůh za ty dary, že aspoň něco, ale je to úplně jedno. Jak říkám, když by to vůbec nebylo, tak je to jedno, tak je to na stejné úrovni, jako když ten stát něco dává. Je zatím neúspěšná snaha
vysvětlit ministrovi, že je potřeba, aby to, co začal řešit, je potřeba, aby se ozval s tím, že je ministr kultury České republiky, ne ministr kultury Prahy, a začalo se o tom na té vrcholné úrovni mluvit. Nehovoříme o velkých penězích. Když jsme to vyčíslovali spolu s Asociací profesionálních divadel a ostatními městy, tak když by do těch regionů šla miliarda, což je stále určitě daleko méně, než dává stát do svých příspěvkových organizací v kultuře, tak by se to tím vyřešilo. Takže prostě ty platy mohly být aspoň ne nedůstojné, aspoň ne podřadné. Nechceme, aby běžná divadla si žila ve vatě, aby tam prostě vydělávali umělci 40-50 tisíc, to nikdo nepotřebuje, ale za 13 tisíc nástupního platu nebo 12 tisíc do divadla to prostě dělat nejde. A toto ten stát musí skutečně řešit, bez jeho penězí se to neudělá, protože my zase na městě nemůžeme jít do toho, že řekneme, tak nebude to 10, ale dáme tam prostě 15% a zavřeme nějaký školy a nebudeme dělat oprava silnice, protože dáme všechno do kultury, to nejde. Už teďka je to vlastně asi víc, než by bylo slušné vůči těm ostatním segmentům, ale jinak to nejde. Já jsem přesto, nebo koalice přesto se rozhodla, že už tak vysoký rozpočet na tento rok a na všechny příští navýší aspoň u té takzvané vážné kultury, tedy u Národního divadla, který dělá klasickou činohru, balet, operu, a u Filharmonie a u Centra experimentálního divadla, kde ty platy byly naprosto nedůstojné, že to aspoň nějak navýší, takže se do toho nalilo několik desítek milionů, což je zase prostě velká suma. Zvedli jsme ten rozpočet asi o 50 milionů, což je víc než polovina toho, co stát dává prostě na to celé. A za to jsme aspoň nějak prostě pozvedli ty tři divadla, které jsou nám, nebo instituce, které jsou nám teďka vděčné, protože ty platy jsou aspoň tabulková. Ve státní sféře funguje něco jako tabulkové platy, ale pro kulturu tam platí výjimka, že to ty tabulky být nemusí. Myslelo se to proto, aby se jich mohlo platit víc v realitě, že se platí méně, než jsou ty tabulky. Takže prostě oni nejsou ani na tom, co by měli být. Tohle už teďka v Brně neplatí, z něčeho se ty peníze vyčarovaly, ale nejde se tak dělat u dalšího a město Brno prostě není schopno dávat do té kultury už více. S tím, aby to... Ty peníze tam nejsou jediná věc. Když jsme si provedli, nebo Asociaci profesionálních divadel si provedla nějakou srovnávací analýzu s německým mluvícím prostředím, s Rakouskem, Švýcarskem, Německem, tak zjistíte, že ten stát, ta velká divadla, jako jsou ty klasická divadla, filharmonie, že to vždycky podporuje, anebo vždycky tam funguje kooperativní financování třívězerních rozpočtů, kraje, města a státu. A to buď to tím, že si rozeberou ty instituce v těch jednotlivých městech a někdo stát zřizuje tohle, kraj zřizuje tohle, město zřizuje toto, anebo že je více zřizovatelů těch jednotlivých institucí a tedy více zřizovatelů za to má zodpovědnost. Něco jiného je, když stát systémem dotací přerozděluje nějaké peníze, tak to kdykoliv může zrušit ty dotace, ale když jste zřizovatelem nebo vlastníkem nějakého SROčka kulturního, tak máte nějakou povinnost se o to starat. Což vypadá, že to v tom zahraničí dobře funguje a přestože má vláda současná v programovém prohlášení, že udělá taková zákonná opatření, aby to bylo i u nás možné, tak se nic neděje. A ze zoufalství se teďka snaží senátní iniciativa, aby tady vznikl zákon o veřejných kulturních institucích, který je podobným příkladem jako pro školy, kde existuje speciální právnická osoba jenom pro školství, aby vznikla speciální právnická osoba jenom pro kulturní instituce, a stát a kraj a město se mohli domluvit, zřídíme si dohromady filharmonii, zřídíme si dohromady Národní divadlo, a tím pádem se za to převzala zodpovědnost. Proto, aby fungovala ta kultura jak v Brně, tak v celé České republice kvalitně, jsou tyto dvě věci na úrovni státu nutné, aby mohlo být více zřizovatelů či nějaké,
nějakého jiného vztahu k těm kulturním institucím a aby tam do toho šlo více peněz. Pokud se tyto věci dvě nestanou, tak Česká republika nikdy se nestane kulturní velmocí, vždycky to tady bude na úbytě nějak a jenom v nějakých osvícenějších městech, mezi kterými je i Brno, to bude fungovat aspoň tak, jakž takž. Ale nikdy to prostě nebude fungovat dobře. Ministr kultury je vůči tomuto zcela imunní, ale uvidíme, třeba to nakonec se prostě podaří ze zdola, že si to ten kulturní sektor teďka protlačí. Pokud by se tak stalo, tak Brno to skutečně výrazně pomůže. Ty dvě témata, o kterých jsem se zatím mluvil, se k sobě vztahují tak, že my si tady můžeme udělat krásnou kulturní politiku, ale víme, že nám to město nikdy kulturně nebude fungovat dobře, pokud se součástí toho financování nestane kraj a stát. Proč my se neposuneme z těch 800 milionů, co dneska máme, a je tady, to jsem ještě nezmínil, je tady obrovský nepoměr mezi tím, co se dává do té zřizované a nezřizované kultury. Ten nepoměr je tak veliký, že se pohybujeme asi na... Teďka neumím rychle počítat, ale zhruba z 800 milionů teďka se dává asi 26 milionů na nezřizovanou kulturu, protože ty příspěvkové organizace mají stovky lidí, Národní divadlo a filharmonie a tak potřebují prostě stovky lidí na to, aby mohly fungovat. Ty inscenace něco stojí, pokud chcete, aby opera nebo balet nebyly balady z hadru, tak prostě ta výprava něco stojí a je to ve světě úplně normálně běžné a nezbývají ty peníze na to další. A to je strašně špatně, protože jeden ze základních problémů vůbec té kulturní politiky města, který budeme muset nějak řešit, že dnes se ty obrovské 100 miliony nerozdělují vůbec na základě kvality, ale rozdělují se na základě toho, že město něco zřizuje. Je to logické, protože když máte své zaměstnance, když město je zaměstnavatel, tak nemůže ty lidi, co prostě pracují ve městě, platit podřadně. To je vůči tomu nedůstojné a je to i hloupé, protože to nefunguje dobře a je to takové perverzní financování, že sice tam dáváte opticky hodně peněz na to celkové, ale ty instituce mají nakonec tak málo, že za to nemůžou dobře fungovat, tedy se tam nedostavuje ten efekt. To už je lepší, což jsme se teďka proto rozhodli tam přidat ještě víc, aby to aspoň ten efekt mělo, aby jsme se třeba mohli rozhodnout, že skutečně chceme filharmonii dostat mezi špičkové evropské orchestry, tak to prostě něco stojí. Tehdy to teprve má smysl, ale prostě na tu nezřizovanou kulturu dopadá doopravdy malinko a ona přitom může být stejně kvalitní. To, jestli to zřizuje město nebo nezřizuje, vůbec nijak nesouvisí s kvalitou a s tímto si budeme muset poradit. Je to čistě jako politická otázka nějakého politického profesionálního přiznaného lobbingu, ale bez toho si to neporadí. To je asi hlavní věc v těch nějakých strategických věcech, co potřebujeme nyní v Brně realizovat, aby se to pohlo. Přejdu teďka ke ukázkám dvěma infrastrukturním projektům, co chceme udělat, které myslím můžou být zajímavé a pokud se nám podaří zrealizovat, tak můžou městu hodně pomoct. Jedním z nich je kreativní centrum, v poslední době věc velmi medializovaná, možná, že jste o tom slyšeli. Město Brno vlastní od začátku 90. let objekt bývalé káznice na mezi ulicemi Cejl Soudní Bratislavská. Je to pozdně barokní stavba, ve které dříve byl sirotčinec, staré vězení, za války tam sídlilo gestapo, v 50. letech tam bylo vězení i pro politické vězně. Prošel tím například otec exprimátorky Dagmar Lastovecké a první předseda ústavního soudu pan Kessler, či lidé z kultury jako Zahradníček, či Rotrekl, několik lidí tam i umřelo. A i poté za komunismu to ztrácelo postupně využití. Od začátku 90. let tam byl nějaký archiv, pak se to nějakou dobu počovalo policajtům, který si tam v tom hráli s paintballovýma puškama
a město Brno to v těch nultých letech, v roce 2007-2008, myslím, zkoušelo neúspěšně prodat nějakému investorovi, aby se to zbořil a udělal tam něco. Poté přišla Tereza Chrástová, současná koordinátorka pro kulturní a kreativní průmysly na magistrátu, přišla s vizí, aby se z toho udělalo takzvané kreativní centrum. Kreativní centra jsou v mnoha evropských zemích, typicky Německo, Holandsko či Británie, kde pochopili, že aby jim dobře tady toto odvětví fungovalo, tak je dobré využít synergického efektu a ideálně nějaký brownfield, respektive nějakou budovu nebo oblast, která ztratila využití a nic se tam nic neděje, tak ji určit pro taky dát nějaký nový život, aby dále mohla fungovat. Jedna věc je, že prostě když máte nějaký starý areál, tak ho můžete zbořit a na jeho místě postavit obchuďák či byty. Druhá věc je snažit se využít toho, že třeba to může být zajímavá stavba, industriální dědictví nebo nějaké jiné a naplnit to jinou aktivitou. Vypadá, že v těch městech, kde to udělali, se jim to dobře vyplácí, protože mají tady nějaký centrum, kde zaraz vedle sebe může být divadlo, může tam fungovat design centra, můžou tam být nějaké postprodukční věci pro film, pro reklamu, pro počítačové hry. Zároveň z toho popisu je jasné, že to sídlí v sociálně vyloučené lokalitě takzvaného Bronxu. To může velmi pomoct nějakému zušlechťování čtvrtě. Zase třeba z Británie, z Birminghamu či Londýna se ukazuje, že když do takovéto sociálně vyloučené čtvrtě, kam se normálně lidi bojí chodit a není tam prostě příjemně, přijdou mladí lidi, kteří jsou ti, co mají nejméně předsudky, nejméně se bojí, tak to může začít lépe fungovat, můžou tam potom začínat vznikat v těch ulicích normální partery a může tam vznikat nějaký městský život. Necílíme tím k tomu, aby se odstěhovali lidi, co tam žijí dnes, ale aby to současně bylo, mohlo fungovat i jako nějaké nízkoprahové centrum, aby tam mohly být zkušebny, kde si i lidé z toho, děcka z toho Bronxu můžou hrát, můžou zkoušet prostě, jak se hraje na nástroj, jak se nahrává a podobně. Zase je hodně příkladů v Evropě, kdy se tímto stylem šlo, kdy je to v podstatě jako otevřená budova pro různé využití a stýká se tam biznis, start-upy, nízkoprahové využití, komunikuje to s tou lokalitou a dává to smysluplnou náplň tomu centru. My se v současné době potýkáme s tím, že část veřejnosti, nebo možná spíš jako jeden člověk v Brně, nechce, aby tam to kreativní centrum vzniklo, ale chce, aby tam vzniklo muzeum komunismu a aby se tam jako kanceláře, ateliéry pro architekty a tak neobjevovaly, že je to toho místa nedůstojné. My vedeme polemiku o tom, že to současně klidně může sloužit v části jako pietní místo, jako důstojné připomenutí toho, co se tam dělo a částečně to může mít i nové využití. Uvidí si, jak to celé dopadne. Je to mezi strategickými projekty města dlouhou dobu, nepřišlo s tím současné vedení města, převzali jsme to jako velmi smysluplnou věc, která tomu může pomoci. Já jsem stále přesvědčen, že vedle sebe si toto místo může najít a že se to nebije. Takže naopak to, že se to otevře velkému množství lidí, kteří do toho budou chodit, tak i ty jde přivést té historii a jde jim to ukázat, co tam bylo a že prostě tam to může fungovat ve více vrstvám a dneska máme prostě jako moderní věk, takže není problém to dneska 3D nasnímat v té podobě, jak je to celé a když bude potom člověk procházet v tom budoucím kreativním centru, tak si přes tablet nebo přes chytrý mobil mu to může ukázat, jak to tam vypadalo přesně předtím, co tam bylo. Prostě dneska ty vrstvy si myslím, že můžeme překrývat tak, aby to fungovalo, ale toto uvidíme prostě, jak ty debaty
dopadnou. Ten projekt má smysl i proto, že jsme schopni z jednoho operačního programu spravovaného Ministerstvem průmyslu a obchodu právě pro podporu kreativních průmyslů načerpat pár set milionů, abychom tu budovu dokázali opravit a uvést do nějakého použitelného stavu, protože když se nám to nepovede, tyto evropské peníze využít, tak to zakládá zase jako obří požadavky na městský rozpočet, aby tu budovu uvedl do stavu, kdy tam může být cokoliv. I kdyby tam ve výsledku mělo být prostě muzeum, terorum, muzeum komunismu, tak se to z něčeho musí udělat a ty peníze nerostou na stromech a nepadají z nebe, od někud musí vzniknout a my musíme být schopni prostě uvažovat nad tím a dívat se, co jako lítá kolem a tomu i ty projekty přizpůsobovat, pokud jsou rozumné. Druhý velký projekt, který přiznám, že je i mým srdcovým, je stavba nového koncertního sálu pro Brno, nazývané Janáčkovo kulturní centrum. Otázka, jestli ve výsledku to bude mít takovýto název, protože z Janáčkova kulturního centra nevyplývá, že je to koncertní sál, ale to není důležité. Ono je to trošku paradox, protože tady mluvím o tom, jak Brno nemá peníze na udržení těch současných institucí a zároveň teďka chci mluvit o tom, že je potřeba, aby tady vznikl koncertní sál a pochopitelně každá investice vyvolává potom další nárůst pravidelných nákladů provozních. Což tak je, nicméně pokud chceme, aby Brno nějak důsledně navazovalo na odkaz Leoše Janáčka a aby ta brněnská filharmonie mohla být skutečně prestižní těleso, tak je potřeba, aby měla kde zkoušet a hrát. Dnešní stav je takový, že se zkouší v Besedním domě, kdy muzikanti musí zkoušet se špuntama v uších, protože to není prostor stavěný na velkou filharmonii, na nějaké Šostakovičovy symfonie a potom ty své symfonické koncerty hraje v Janáčkově divadle, kde je jednak špatná, ale hlavně naprosto jiná akustika, takže ty muzikanti se poprvé slyší na generace pár hodin před zkouškou a podruhé to v té stejné akustice hrajou už na tom koncertě samotném. Takhle nemůže profesionální těleso fungovat, ale funguje tady 100 let nebo 60 let, co je současná filharmonie, která tuto sezonu slaví 60-leté výročí. O tom, že je potřeba, aby jsme měli skutečně kvalitní koncertní sál, se mluví strašně dlouho. Mluví se o tom od začátku 90. let a potom od toho nového tisíciletí intenzivně, ale přeze všechno mluvení se do našeho příchodu o tom opravdu jenom mluvilo. V roce 2003 tady sice vznikla architektonická soutěž, jak by ten koncertní sál měl vypadat, ale předchozí koalice z toho začala dělat jenom garáže s tím, že potom se, neřekl jsem to místo, omlouvám se, mělo by ten sál vzniknout mezi ulicemi Besední a Veselá, tam, jak bylo parkoviště, teď je tam kolem stavební ohrada. Na tom místě by to mělo vzniknout, ale počítalo se s tím, že se tam udělá garáže, na tom se udělá nějaké náměstí a to bude tak všechno. A sám jsem byl překvapený, že jsem předpokládal, že když se o tom tak mluví, že to město má nějakou představu, jak to udělat, kolik to stojí, jak to má fungovat. Nebylo vypracováno vůbec nic. Byla skutečně jenom představa, že by bylo hezké, kdyby se tam hrálo. Byly zcela amatérské představy, prostě jak to dneska funguje. Udělali jsme tehdy před rokem věc, kterou, kdybyste v nějaké takovéhle pozici, strašně doporučuji, když vám za to budou různí jako opozice a média tak občas nadávat, zajet se podívat do světa, jak se ta věc, co chcete vydělat, dělá dneska. Platí to pro všechno, ať stavíte domovy pro seniory, nádraží, to kreativní centrum nebo skutečně cokoliv, tak je potřeba dneska nezkoušet to vymýšlet si tady jako po Brněnsku, ale podívat se, jak se to dělá někde jinde. Takže jsme se rozjeli po Evropě, objeli jsme asi 15 koncertních sálů, které byly postaveny v minulých letech a myslím, že můžeme tady v Brně tvrdit, že máme na základě těchto cest veškeré know-how,
co to má splňovat z hlediska nároku na akustiku, na provoz, jak to má být uspůsobeno, aby se tam lidem v tom dobře chodilo, jak to má komunikovat s vnějším prostorem, kolik to může stát, co je potřeba udělat pro to, aby se to povedlo. Zjistili jsme si z mnoha těch koncertních sálů, jak to vypadalo u nich, s čím se potýkali při výstavbě, jaké dělali chyby. A ano, museli jsme to udělat i proto, že poslední skutečný koncertní sál tady vznikl před 100 lety. Je to Smetanova síň v Obecním domě. Od té doby tady žádný koncertní sál nevznikl. Velmi zajímavé. Nejlepším případem pro nás bylo Polsko, které tam je vidět nějaká, na tomto příkladě, co řeknu, je hodně poznat schopnost politické reprezentace se nějak orientovat v tom, na co se dá zaměřit a co je v jakém období dobré do čeho investovat, protože v minulém operačním období Evropa dávala až 50% kofinance na kulturní infrastrukturní projekty. Polsko si za to postavilo asi 5 koncertních sálů, kdy někteří z nich jsou naprosto vyšpičkové kvalitě, jako tady v nedalekých Katovicích, tam kdybyste měli náhodou cestu, tak doporučuji se jít podívat, protože je to jeden z nejlepších koncertních sálů na světě, otevřený před rokem a půl. Ale my jsme si za tu dobu postavili nula, protože nikoho to nenapadlo. Myslím si teďka po těch zkušenostech, že je to proto, že ten projekt je opravdu extrémně složitý. Bude to znít trochu komicky, ale vypadá, že je to pravda, že stavba koncertního sálu je po jaderné elektrárně tak asi to nejsložitější. Protože tam prostě extrémní množství věcí, to se musí zvládnout, udělat, aby to bylo skutečně kvalitní, a ta akustika je úplná alchymie, je to strašně složitá věda, ale když se to povede a potom se tak postaví, tak to zní úplně báječně. Ten zážitek nejde moc prostředkovat, ale když jsme třeba přijeli do těch Katovic ještě předtím, než se hrálo a do toho sálu jsme vstoupili, tak on hrál sám, on vás prostě uchvátí už tím, jak vypadá, a to dílo potom tam hudební provedené je skutečně na naprosto jiné úrovni, než když tady jdete do Janáčkova divadla. Proto se i říká, že když chcete slyšet dobře brněnskou filharmonii, tak musíte za ní vycestovat do Prahy, do Vídně, do Japonska nebo někam jinam, protože tady v Janáčkově divadle nemáte představu o tom, jak to naše těleso hraje. A tam jsme teda získali obrovské know-how a rozjeli jsme to, přepočítali jsme, kolik to má skutečně stát, šli jsme do toho, ne jak se to dělá vždycky, že je potřeba, aby to číslo politicky hezky vypadalo, aby nebylo moc malé. To, že potom ve výsledku to stojí dvakrát víc, to už se nějak udělá, ale to by bylo nezodpovědné vůči rozpočtu a mohlo by nám se taky stát, že v půlce stavby to zastaví, protože na to nebudou peníze, takže jsme to skutečně přepočítali. Teďka ta vrchní stavba samotného koncertního sálu bude stát, nebo je odhadovaná podle ceníkových cen na 1 300 000. Jsou to veliké peníze, Brno to možná, že by bylo schopno to uplatit samo, ale chceme, aby se tohoto účastnil jak kraj, tak stát. O tom to intenzivně vyjednáváme a vypadá, že to podporu premiéra má, podporu hejtmana snad taky, když s ním je to velmi obtížné cokoliv dojednávat, ale doufáme, že v blízké době se stane to, že budeme mít jak vysoutěženého projektanta teďka té vrchní stavby, tak budeme mít zajištěno financování. Pokud se nám tady tato stavba povede, tak to nebude jenom to, že tam bude moct hezky šmidlat filharmonie a budou tam na to chodit důchodci. Ale ukazuje se, že stavba takhle jako skvělého kulturního stánku může zase o ligu výš pozvednout celou tu kulturu v Brně. Nejen v té oblasti klasické hudby, může to být velkým přínosem pro veškerou hudbu. A nejen hudbu, to může mít i mnoho dalších využití, může to být velkým turistickým cílem v Kodani či v Olborku, kde jsme byli, to má desítky tisíc návštěvníků ročně, kteří si projdou jenom tím koncertním domem, je celý den otevřený, můžete si tam chodit, dají se dělat průhledy do sálu, kdy jako návštěvník to vidíte, může to být velmi zajímavá architektura, ale i když třeba v té Kodani nám to nepřišlo jako zajímavá architektura, tak ten koncertní sál samotný je skvělý a ten zájem lidí je o to strašně veliký a to město tím dává najevo, že chce být skutečně na té, že chce být na té
kulturní špičce Evropy nebo světa. Umožní nám to, aby tady koncertovala například rodačka zdejší Magdalena Kožená nebo i další hvězdy klasické hudby, které sem dneska nepojedou, protože někdo stejně jako se tady, když by se nějakým zázrakem dostala zbrojovka do Ligy mistrů, tak se tady hrát nebude, protože na srbské se prostě tamto nesplňuje parametry vůbec ničeho. A stejně tak v tom koncertním sálu, protože žádná hvězda nám do Janáčkova divadla nepřijde zpívat. Pokud chceme, aby jsme byli na té světové úrovni tady v tomto, samozřejmě můžeme nechtít, ale pokud to chceme, tak se proto musí něco udělat. Město Brno také chce, což je asi poslední věc, co teďka můžu zmínit, chtělo by se stát kreativním městem UNESCO v oblasti hudby. Společnost UNESCO před asi 10 lety vyhlásila, že chce dělat v různých oblastech sítě kreativních měst, které vždycky budou v tom daném odvětví výrazné. Jsou to, myslím, gastronomie, literatura, lidová řemesla, nespomenu si teďka všechny, a my jsme se už před rokem hlásili poprvé do této sítě. Nebyli jsme úspěšní, ale byli jsme vyzváni k opětovné kandidatuře, protože mnoho měst z celého světa, kteří tam jsou, se uspěli až na podruhé. A doufáme, že se nám to podruhé povede. Pokud tak bude, bude to známe v prosinci 2017 a město Brno by se tím mohlo dostat zase do vyšší ligy. Ta samotná značka UNESCO může prestiži města turismu a tak dále docela pomoci a můžeme z toho Brna dělat skutečně kulturně velmi vyspělé město. Já jsem asi měl říct na začátku, jaký je nějaký můj vztah tomu Brnu. Já tady vidím obrovský potenciál, že když se tady tyhle věci, o kterých mluvím, nějak sejdou, tak to Brno může být na evropské špičce v oblasti kultury. Ten potenciál tady je. Brno vždycky bylo zajímavý, je tady vedle sebe jak folklor, underground, klasické umění, literatura, je tady toho hodně zastoupeno a když se na tom bude pracovat, tak tady ve všech těch sektorech živého i neživého umění můžeme mít světové výstavy, může to být hodně zajímavé, může to být velmi specifické tím, že Brno je jediný vtip, ve kterém lze bydlet, tak tady těchto všech věcí jde využívat a dělat z toho něco velmi světoborného. Když dneska jsme v New York Timesu a v Guardianu uváděni jako jedno z míst, kam má člověk určitě přijet a je to kvůli čtyřem hospodám a výletu Gwenhat, tak můžeme tady na tohle, což je dobrý odrazový můstek, tak se dá na to navazovat a prostě můžeme ještě lidi zvát na špičkové a zajímavé umění. Můžeme být opět nějakým centrem experimentálního divadla. Dneska to je jenom název, centrum experimentálního divadla, a reálně to neexistuje tady toto. A můžeme se rozvíjet. Abych to zhrnul, je k tomu potřeba teda několik věcí, aby město mělo dobrou kulturní strategii, vědělo, co proč dělá, bylo schopné soustředit finance a ne je rozptýlit do mnoha věcí a nakonec toho nic, ale bylo schopné soustředit, vybudovat. Je potřeba donutit stát, aby se zapojil do financování a uvažování a rozvoji kultury a kreativních průmyslů. Je potřeba dokončit několik infrastrukturních věcí, které tady chybí, a je samozřejmě potřeba, což je možná to nejdůležitější, aby ta kulturní obec si byla vědoma, že ona je ta, kdo má být aktivní tvůrce toho kulturního dění zajímavého. Ona si má určovat ty směry v té kulturní politice, proto v rámci toho formování jdeme takzvaně ze zdola a bavíme se se všemi těmi aktéry, sbírám od nich ty podněty a teprve na základě toho, že budeme přesně mít analyzované to prostředí, můžeme rozhodovat potom politicky o nějaké kulturní strategii. Běžně se to dělá opačně, že se prostě řekne, toto je kulturní strategie, tady to máte, seznámte se s tím, a nikdy to takhle nefunguje.
Když se toto rozběhne, když lidé v oblasti kultury budou hrdí na to, že žijí v Brně, město bude hrdé na to, že je tady má, bude schopné se tím propagovat v zahraničí, u nás, vědět, proč to tady má, vědět, jak na to napojit právě biznisovou sféru, školství, sociální sféru a tak dále, tak to tomu městu může pomoct, aby skutečně se dostalo mezi města, kde se velmi dobře žije, o kterých se velmi dobře mluví, ze kterých mladí lidi nechcou utíkat pryč, ale kteří tady zůstávají. Já myslím, že je to všechno, že bych se teďka už jenom opakoval. Děkuji vám za pozornost a budu rád za diskuzi. Tak jo, tak teď je prostor, pokud máte nějaké otázky nebo komentáře, nebo něco z live blogingu. Prosím? Ano. Rezidentní parkování bude, není zavedeno. To bude zavedeno, odhaduje se, teďka si nevím, jestli to stihneme tento rok nebo příští rok. To asi možná víte v tom víc než já, tu oblast přinám se nedělám, ale rezidentní parkování po vzoru Prahy a tak s nějakými pruhy a tak teprve zavádět budeme. Tak o co se, tak je, co je to prodloužení? Někdy od ledna je vlastně, že prvňáci jenom, že mohou parkovat tady někde po městě a návštěvníci mají problémy s parkováním. Nevím o tom. Neumím. Mám dotaz, který přišel, přečtu ho. Na jedné straně chápu, že Česko je malý trh, ale dotace obecně působí jako sladký jed v ekonomice, ale i v kultuře. Jako symptom vnímám jistou grantonosnou, čili jednostranně politicky angažovanou orientaci umělců, z umělců se staví aktivisté a kopírují manýry tzv. Neziskovek. A z toho jsme se přece po 89. chtěli zbavit. Tedy otázka zní, jak zaručíte, aby dotování kultury nezávisle na politice a nepotismu, aby se neprosazovala kvalita a ne politická angažovanost. Já myslím, že je představa, že jsme se po 89. chtěli zbavit nezisku, je docela pěkná. To je asi všechno k tomu. Ve chvíli, když o tom rozhodujete z pozice města, tak samozřejmě já si velmi dobře uvědomuji, protože z toho oboru nějak pocházím, částečně jsem to vystudoval a tak, že je to strašně důležitý pro rozvoj člověka, ta kultura, že je to nutná součást k tomu, aby společnost dobře fungovala. A to je jasné. Ve chvíli, když to má nějaké finanční konotace a kdy proto, aby to fungovalo, tam z města nebo z kraje či ze státu posíláte peníze, tak musíte vědět proč, musíte vědět kolik, co za to se stane. Když by toto nebylo a plánovala by se i ta strategie vlastně bez nějakých finančních reálí, tak nám z toho vyjde, že tam máme poslat třeba 3 miliardy a potom to bude strašně hezký to město, jo. Ale proto je to potřeba zakotvit a vědět, co to přináší. On ten zisk neznamená, že to musí být jenom ekonomický, že je to finanční. Může se vědět, že díky tomu, že se někam bude
investovat, když tak to řeknu, tak se to městu někde vrátí. A je tak podle mě i vhodné nad tím přemýšlet, ne, že z těch městských peněz, že je někde utrácíme, aby se projedli, ale že to má nějaký smysl, že to má nějakou hodnotu, stejně jako víme, proč do školství investujeme, nebo že když upravujeme nějakou silnici, tak chceme, aby se tam, že to má nějaký smysl, tak tohle musí mít taky. A z pohledu toho rozpočtu tam ta ekonomika se vždycky musí hledat i na tom úrovni státu. Toto neplatí obecně jako pro celou kulturu, že jo? Když děláte divadlo, tak vy jako umělec nemusíte přemýšlet, kolik vám to vydělá. To v oblasti čistě komerčního umění děláte tam ty věci jenom pro zisk, normální umělec to nedělá pro zisk a potom je často závislý na těch grantech, na té dotační politice, ale umění není obecně výdělečné, takže by si na sebe ta představení sama vydělala. Toto se nestává, protože se to dotuje lidskou prací, že je to dobrovolné, který tam nepočítáte, nebo prostě k tomu nějaký příspěvek potřebujete. V celém tom anglosaském nebo tady tom evropském prostředí je to takhle koncipováno, že kultura je dotovaná. Je to i proto, že máme relativně vysoké daně a fungujeme na systému přerozdělování. Za mě to není nic špatného, socialistického a je to normální. Ale u té nižší jednotky potom tam vůbec nemůžete přemýšlet o tom, jestli to někomu ekonomicky vyplatí, prostě děláte to, protože to chcete dělat, že je to vaše nutkání. A tam je to už, tam je to už potřeba, ale tohle město v detailu to tak řešit může, ale obecně nám prostě potřebuje nastavit nějaký systémy financování a tak, že to je jeho úloha v tom systému. I když jste zmiňoval řadu dalších přínosů a řadu dalších konceptů, součástí té koncepce, na které se teď pracuje, a mě by zajímalo právě, jestli byste mohl dát příklady dalších vlastně jako součástí té koncepce, co považujete za důležitý, nebo na kterých teďka město pracuje, než budovat instituce, které jsou hodnou stovky milionů. Protože já si myslím, že tam jsem řekl, tady je obrovská. Ano. Vzpomínku, že vlastně kultura se na sebe nevěděla, ale řada lidí to ani jako spíš nepotřebuje, že ty věci fungují, tak mě by zajímalo, jakým způsobem, jako tou infrastrukturou, nějakým jiným typem podpory hodláte je podporovat. V oblasti těch kreativních průmyslů se město začalo dělat takzvané kreativní vouchery, což je něco jako pobídky ve filmovém průmyslu na podporu startupů a podobně, aby tady ty lidé zůstávali, aby měli nějaký benefit, aby měli důvod zůstat tady a ne někde jinde, podařilo se jim to rozběhnout. Tohle je věcí toho i kreativního centra, prostě aby jsme vytvořili prostředí, kdy se tady bude chtít zůstávat. V oblasti hudby to například můžou být nějaké zkušebny a tak, aby se tam dalo hrát, ale tohle v rámci toho kreativního centra teprve bude. Kreativní vouchery jsou už teď. Aktuálně se zabývám systémem propagace, aby hudební kluby a další kulturní nebo nejen kulturní instituce měly možnost lépe se propagovat v různých plácích města, jako je KAM, který vydává Turistické informační centrum, Metropolitan, který vydává radnice, aby na reklamních plochách dopravního podniku a technických sítí byly zvýhodněné podmínky pro nekomerční aktivity. V tomto
v tomto zatím není vůbec dobré. Tohle není vlastně vůbec vypracováno a ze všech odvětví se toto ozývá, hlavně jako z oblasti živého umění se toto ozývá jako jeden ze zásadních problémů, aby o tom bylo slyšet. Z portálu, který byl vytvořen minulým vedení pod ticem Go to Brno, se snad stane něco kvalitního. Chceme rozjet třeba web, který se věnuje folklornímu Brnu. Chceme utužovat spolupráci s Moravskou galerií, s Moravským zemským muzeem a tak, aby to nějak fungovalo více synergicky. Tohle je toto je asi jedna ta propagace, bych řekl, že je teďka ta stěžejní oblast, kterou je potřeba nastavit. Potom dojde zase příští rok k nějakému navýšení na ty grantové prostředky a pak je to skutečně věcí toho, ty kulturní politiky tak, aby to město celé vnímalo, že tady ta kultura je, že si ji může chlubit a že je pro něj důležitá, že na ní může zvát, že se propagace nedělá jenom pro ty naše příspěvkovky, aby my jsme si vydělali, ale že je potřeba poskytnout ty plochy pro všechno. Všechno je to nějak nastartované a doufám, že to postupně bude poznat, že to město začalo vnímat kulturu v tom celkovém rozsahu, ne v nějakém úzkém naše kultura a vaše kultura. Je to tak, že ten státní rozpočet teče přes ty ministerstva a ten minister si o tom musí říct, aby to otevřel, to téma. Tohle za něj nikdo jiný nemůže udělat. Pokud to minister nezvedne, tak se to nestane. Tím, že primátor města je ANO a má v rámci předsednictva ANO na starosti regiony, tak v tomto je s ostatními městy sladěn a lze nějak předpokládat, že k tomu, k té debatě bude pan Babiš přístupný za této vlády. Ale ministr kultury si o tom musí říct. Pokud to neudělá, tak se o tom vlastně nedá bavit. My jsme jako město připraveni to podpořit a vytvořit potom tlak, aby se v tomto něco stalo. Nemůžu předvídat, jak to dopadne, ale víme, že se o to umíme potom snažit a že nás bude slyšet, ale nemůžeme to dělat proti ministerstvu kultury. To nejde. Já když jsem chtěl minulý červenec po ministrovi kultury schůzku kvůli rozpočtu na 2016, tak to odmítl, že už je to pozdě. Že prostě na to nemá čas na nějaký rozpočet o kultuře. Ano, teďka odchází, nebo přichází nějak na ministerstvo kultury a do Senátu, kde teďka leží ten zákon o veřejných kulturních institucí, aby mohly mít ty instituce více zřizovatelů, tak tam města usilují o to, aby se tak stalo a na tu k ministrovi myslím, že města takhle přímo ještě ne intervenovali, ale v rámci Svazu města obcí se teďka o to chceme snažit, aby tam vznikla takováhle společná politika a primátor se o to chce usilovat v rámci těch měst, které řídí ANO, aby tyto tak hlasitě to projevovali. Myslím, že sochařství je jedno z věcí, která je taky potřeba podporovat a ta socha, myslím, přinesla Brnu takový ohlas, že jenom ta cena toho prostoru v médiích byla vyšší daleko než ta cena té sochy.
Osobně, jako můj osobní názor je, že jsem s ním velmi spokojený, že si myslím, že ta socha je skvělá a hlavně ze spoda je moc krásná. Když jsme tam v roce 2014 přišli, tak jsme okamžitě stopili ten Oderkův naprostý nesmysl škrtnout 20% kulturním institucím. Protože knihovna Jiřího Mahana kvůli tomu musela zavřít nějaké pobočky, tak to jsme okamžitě ukončili hned, aby to prostě nepokračovalo, tady tahle věc. A Mahenka to má pokrytý docela dobře. Teď je v jednání vybudování pobočky na Vondrákově nebo přebudování v Bystrci, protože tam je knihovna v hodně bídném stavu a tam by se to mělo udělat v lepším. A nejsem si teď úplně jistý, jestli se má dělat ještě jedna pobočka na Vojtově, kde má vzniknout nějaký nový velký bytový komplex, nebo nemá, ale jinak ten systém je... Jinak plošně je to tou městskou knihovnou docela pokrytý. Knihovna Jiřího Mahana, myslím, že to dělá hodně dobře, že o ty fondy pečuje dobře, je to hodně plný návštěvníků. Teďka v tom pátém patře je tam rok nebo tak nějaký tam vybudovaný nový přednáškový centrum a tak, kde se často dějí nějaké věci a to si myslím, že funguje pěkně, ale přiznám se, že tím, že z toho oboru nejsem, tak nemůžu říct, že bych znal potřeby knihovníků nějak detailně, ale v rámci toho, co děláme, tak bez ohledu na to, jestli já znám nebo neznám, to všechno bude teďka zachyceno a žádnému z těch kulturně a kreativních odvětví se nebude nijak uhýbat a všechny budou brány na stejné úrovni. A napadají vás ještě nějaké další, kde město může něco udělat, nebo kde zatím příliš nepřemýšlí, ale kde vy vidíte potenciál, takže byli jsme svědky několika velmi zajímavých prostorů, který bohužel už jako asi můžete vidět soukromý sektor a řada z nás považuje za velkou školu, tak si vidíte nějaký další prostor, ještě pro mě zajímá. Teďka zase byla jako mediální kauza jedna, kdy iniciativa Kulturou proti chátrání chtěla v Židenicích si normálně legálně pronajmout od města prostor bývalých nebo prostor Fuchsových městských lázní, kdy tam ty baráky jsou nepoužívané. Protože ale mluvili, že se znají s lidmi z pražské kliniky a že by tam mohli docházet i jiní lidi než blondětí árijci, tak se v městské části proti tomu zvedl obrovský odpor, že tam asi jako budou přistávat rakety s muslimama nebo nevím co, a městská část to vetovala tady tuhle věc. My asi nemáme teďka chuť se hádat s městskou částí ani co jí tam proti její vůli nutit. Takže toto ještě, myslím si, že máme v tomto obrovské rezervy ve využívání vlastního městského majetku. To je to, co jsme schopni ovlivnit přímo. Je několik vybydlených baráků, několik budov, kde se neděje vůbec nic a tam je potenciál, pokud by se do toho městu chtělo, aby se to pronajalo za korunu, za nic, prostě někomu, kdo tam bude dělat aspoň něco. Lipsko se třeba vydalo tady touto cestou, protože Lipsku, což je partnerské město Brna, 70 let v kuse klesal počet obyvatel, všichni odcházeli a začalo se to stávat městem duchů. Byly tam celé prázdné ulice, nikdo tam nebyl a oni tehdy měli politiku,
že přesvědčili soukromé majitele těch nemovitostí, ať ty svoje objekty pronajmou zadarmo umělcům nebo nějakým kreativním lidem. A tím to dají za náklady nebo za to, že to mají nějak opravit. Tohle se tam rozběhlo a najednou se tam začal vracet zpátky do těch ulic život. A začala jim poprvé po 70 letech stoupat počty obyvatel, že zastavili ten stálý pokles. Brno není v takovéto situaci, že by to bylo takto dramatické, jak třeba v Lipsku. Přesto je to pro mě osobně inspirativní hodně příklad, jak se k tomu dá přistupovat, ale spíše než má město, tak ty prostory, jako je Zbrojovka, či Vlněna, či Malá Amerika, vlastně někdo jiný než město a na nás je jako projevit větší aktivitu se o tom s těmi investory bavit, jak se toho má využívat. Vůbec v České republice je ta debata o soukromých vlastnictví, o tom, jak veřejná správa může intervenovat soukromému vlastníkovi do toho, co má dělat na počátku. Po přelomu z toho období komunismu se to prohlásilo za svaté prostě soukromé vlastnictví a hodně tím města trpěla, začala se prostě zbavovat veškerého bytového fondu. V tom má město výhodu, Brno, že ne, ale máme tady mnoho měst v České republice, které dneska nejsou schopni si poradit svou sociální situací, protože nemají byty, takže nemůžou nic dělat. A nejen v oblasti toho bytového fondu. A není zvykem ani to, když při prodeji pozemku nějakému developerovi na vystavení něčeho, se tam nepožaduje, že tam musí být třeba nějaké partery, ve kterých může normálně život vzniknout, že tam má být nějaká občanská vybavenost. K tomu musíme přistoupit. Jelikož tato sekce není podobnou, tak to nejsem schopen nějak garantovat, že tady toto bude, jenom to, že se o to jako Brno snažíme, ale myslím si, že to postupně se začne takto dělat, že prostě město začne se bavit s těmi majiteli velkých brownfieldů o tom, jestli tam nechcou pustit někoho, kdo si s tím do té doby, než třeba zbůrají a něco tam postaví, že tam přinese nějaký život. V Holandsku a tak se takto postupuje, běžně je to standardní, ale u nás se tak zatím pořád neděje, takže tady to nefunguje, to tak může fungovat zatím v našich hlavách, ale reálně to není. Takže ani Brno nemá žádnou další takovou, žádný chátrající Brno, který by se potenciálně dal použít? Já to z hlavy nevím, my jsme se teďka poté, co Židenice nějak torpedovali využití těch městských lázní, tak si budeme, tak odbor správy majetku, který to má v gesci správu takového majetku, tak nám zjistí a někdy teď na radu předhodí prostě ty objekty, co máme, které potenciálně nějak můžeme používat. Doufám, že se v tom posuneme dál, že najdeme vstřícnější městskou čtvrt, která bude chápat, že je lepší, když se v tom objektu dělají něco, než když chátrá. Já můžu říct, co asi to, co jsem projel teďka v poslední době. Lipsko mě nadchlo hodně v oblasti té kulturní politiky, pokud mám říct, a si myslím, že to funguje strašně dobře. Ty Katovice jsou hrozně zajímavé, či Utrecht, kde jsem teďka byl, tam si myslím, že je to zajímavé. Když to neberu jenom v té kulturní oblasti, tak jsou to obecní města, která chápou kvalitu života v celém tom rozměru, že se tam musí dát chodit pěšky, na kole, musí tam být nějaký mix.
musí tam být nějaké volnočasové aktivity, kteří mají nastartovanou sociální politiku, která u nás taky pořádně ještě není. Musíme se o to snažit, aby tam mohli žít jak mladí, tak lidi, co nemají moc peněz, tak to myslelo na bohaté, aby to prostě město mělo vypracované strategie, které myslí na všechny. Těch příkladů je docela hodně, jako ta Evropa je hodně zajímavá, když to beru jenom Evropu, a je tady spousta skvělých měst, které jako chápou, co mají dělat pro to, aby se tam dobře žilo. Takže řeknu tady tyto tři, ale určitě by bylo daleko víc, které jsou hodně inspirativní. Děkuji za přednášku. Také moc děkuji.